Ahoj, vítejte u dalšího dílu podcastu Vodolej. Dneska je to dokonce speciální díl, protože jsme tady poprvé ve třech zkoušíme takového vodolského zajíce. Já jsem Ondřej Koutník a vítám zde sportovního manažera klubu Pavla Horáka. Pavle, čau. Ahoj Ondro. A kapitána týmu Kubu Dvořáka. Čau, Kubo. Ahoj. Tak, proč tohle děláme? Je tady neuvěřitelná série a šňůra domácích výher. Jestli jsem to spočítal správně, tak jich je 8 plus domácí zápas v poháru vítězný. Je to v podstatě tolik výher, který by mohl závidět i Donald Trump, tak třeba se dočkáme toho, že podobně jako Grónsku bude chtít koupit i Aero. Co vy na to? To je hodně zajímavý přirovnání. Budete se bránit? Myslím si, že v tomhle případě bychom nekladli velký odpor. Teda. No. Jo, já se takhle asi nebudu k politickému tématu radši vyjadřovat. Pojďme od toho. Každopádně, jak už jsem řekl na začátku, tak je to v podstatě domácí neporazitelnost. Tak kde se to vzalo, protože když pomineme listopad, tak v tom listopadu tam se to tak všechno sedalo, bylo spoustu zranění. Pak se to najednou zlomilo vlastně začátkem prosince. Tak kde vidíte příčinu? Já budu vyvolávat. Já bych to asi nechal na Kubovi. Asi Kuba bude lepší v tomhle tom. Kubi? No je to tak, jako sedalo si to, vím, že když jsme se bavili spolu to poprvé, tak jsem říkal, že to snad bude rychlej, ale bohužel nám do toho zasáhlo dost zranění, takže my jsme se vlastně tak pomalu dávali dokupy, že jako samozřejmě, když nemáš hráče v základu jako v zápasech, tak to udělá, ale ono dělá i to, že nejsou na tom tréninku, že jo. Prostě, takže bylo vidět, jak jsme se prostě uzdravovali, tak bylo vidět, i ty tréninky měly najednou jinačí úroveň. A nám se to podařilo přenést do těch zápasů a zároveň jsme měli docela dost zápasů venku z toho začátku. My jsme podle mě z prvních 6 zápasů hráli jenom jednou doma nebo něco takového. No v listopadu myslím jenom jeden domácí zápas, že byl? Myslím si, že to bylo tak, no. Takže tam se otočilo i tohle prostě, no. My prostě hrajeme doma dobře, chtěli jsme si z toho udělat pevnost a i nám to vlastně teď vyšlo, jak se nahromadily ty zápasy doma, tak jak jsme furt hráli doma, hráli dobře, tak jsme najeli na tu vlnu vítěznou a zatím jako docela v ní pokračujeme, no, kromě té Ostravy, no, venku. Pavle, jak se to stalo, že těch zranění se tolik nakupilo? Byla to smůla, nebo jste si z toho odnesli jako trenéři, co třeba změnit v přípravě nebo v trénování? Teď jsem právě tím přemýšlel, jak jste mluvili. Já si úplně pamatuju ten začátek sezóny, kdy, když se vrátím trošku ještě jako dál, tak loňskou sezónu, která vlastně byla pro mě v pozici trenéra, ne už jako hráče, a pro Matyáše úplně jako trenéra, úplně ta první sezóna, taková to zaškolovací, a bylo tam prostě, jsme si prošli hrozně průserma, ať už dorazil Sergio Cario a viděli jsme ho na prvním tréninku, to asi Kuba si taky pamatuje, to byl takový šok. A pak tam byly další taky jako zranění Martina Hladíka, tak jsme si říkali, no jo, na první sezónu toho máme docela kotel. A říkal jsem si, no tak snad jsme si to vybrali v té první sezóně, no ale to vlastně, když jsem viděl ten tým pokupě pohromadě na těch prvních trénincích, jsem si říkal, wow, to bude dobrý. No a celá příprava v pohodě, až na nějaký malý bolístky, to jsou takový ty klasický, kdy kluci jsou ve velkém zápřahu, tak jsem si říkal, no dobrý, tak jsme si to vybrali loni. No a on přišel první zápas a odešel po prvním setu se Jere Heiskanen a vlastně hnedka druhý zápas, pokud se nemýlim, tak druhý zápas byla Praha a tam odešel Luke Smith. Tak jsem si říkal, už to tady máme znova. No a bylo to náročný. Vlastně já si pamatuju, když jsme se scházeli s vedením a jeden jsme koukali na druhýho, teda jako kde je ta chyba, co se děje. Snažili jsme se hledat ty chyby fakt jako všude, ale to je asi věc, kterou nikdo neovlivní. Tam je tolik možností, ve kterých to může být, a už jako v životě se nedopátráme,
co to zapříčinilo, jestli kluci byli málo odpočatý, moc přetažený. Jo, prostě to už se nedočkáme, té odpovědi na tu otázku, ale já jsem rád, že po tom začátku, kdy já si vzpomínám, jsme vlastně seděli tady s klukama jako s Kubou, s kapitánem, nahoře spolu s vedením a řešili jsme, co dál, protože už nevím, jak je to dlouho, ale byli jsme třetí od konce, pokud se dobře pamatuju. Byli jsme třetí od konce, asi 2 body nebo 3 body od posledního místa, říkali jsme, no tak co dál. No a pak nakonec naštěstí přišel ten prosinec, ve kterém byl ten asi boom za nás, kdy se nám podařilo navázat a až do teďka držet tu domácí neporazitelnost, kterou já ťukám, já jsem hrozně pověrčivej, bude to snad pokračovat. A povedli se nám tam do toho skvělý skauty, se kterými jsme nepočítali Liberce a Prahy, což bylo naprosto, Praha byla vlastně až teďko. Tak to bylo skvělý, to nám hrozně pomohlo a teď už víme, jak to je. Kubo, jak je to těžký v takovouhle chvíli? Protože ty jsi byl taky zraněný, ne? Ty jsi taky jsem chvilku lavíroval, no, s tím kolenem. Promiň, že jsem tě vynechal, omlouvám se. Pohodě, to byla chvilka. Oproti těm ostatním klukům já jsem byl jenom chvilku mimo, no. Jak je těžký v kabině udržet morálku? Co ty jsi vlastně říkal, když ta kabina je takhle zasažená zraněníma, tak co funguje? Jak zahecoval ostatní? No je to extrémně náročný, no. My jsme se o tom bavili už v průběhu, nevím, třeba 2 zápasy, 3 zápasy, co jsme hráli vlastně bez Luka a bez Jireho, že jako hrozně složitý nepadnou do nějaké prostě letargie. A navíc tím, že v těch zápasech, my jsme ve všech těch zápasech prostě měli šanci na nějaký body, ale prostě jsme to nedokázali. Takže o to bylo ještě horší, že jsme věděli, že vlastně jako hrajeme docela dobře, ale prostě nedokážeme některý sety doklapnout, tak třeba v Praze jsme vedli o 6 bodů a nakonec jsme to prohráli ten set. Takže v tomhle to bylo náročný, no. Pak si myslím, že jsme si to úplný dno vybrali v tom Zlíně. Vlastně to byla ta poslední jakoby prohra. A tam jako jsme narazili na to dno a od té doby jsme se od něj slušně odrazili, bych řekl. Takže samozřejmě je to těžký a je to náročný, hlavně jako po té psychické stránce, tam, že prohry, navíc ještě se ti kluci chybí na tréninku v zápase, ale jako naštěstí, jak říkám, naštěstí byly to venkovní zápasy, které prostě jsou těžší už i tak, a to naše uzdravení a ta naše forma prostě se zvedala v momentě, kdy jsme začínali hrát doma. Takže to spolu tak souviselo a i bych řekl, že no, pozitivní věc je, že jako i z mýho pohledu to odnesl jenom jeden zápas v tom Zlíně, který byl jako tragický z naší strany, ale neopakovalo se to prostě víckrát. Takže to takhle upřímně řečeno nás stálo jako 3 body a od té doby prostě jsme zase našli nahoru a ty body jsme si zase vyhráli prostě s týmama, kde jsme úplně nebyli jako favoriti. Takže jsme se z toho dostali, no. Tak tam už byla vidět taková ta lehká frustrace na těch klucích, kde vlastně my jsme hráli ty zápasy venku s těma poměrně silnýma týmama, mě se jako úplně o tom Kuba mluvil, tak jsem vybavil zápas proti Karlovarsku ve Varech a zápas proti Praze, kdy jsme hráli vlastně v sestavě s náhradníma s klukama z lavičky a vždycky tam chyběl ten kousek toho štěstíčka, ale vlastně jak to byl zápas po zápase, kluci zranění, teď jako tam byly ty v uvozovkách náhradníci, já nechci tady nikoho jako nějak pohoršovat nebo něco, myslím si, že to jsou všechno skvělí hráči, ale prostě ty hlavní opory tam chyběly, tak prostě už bylo vidět, že do toho dávali to úsilí a zase to nevyšlo a už to bylo takový trošku jako zklamání a už to možná i trošku v té hlavě bylo a potom prostě naštěstí, já si myslím, že se to asi zlomilo tím zápasem prvním pohárovým s těma Benátkama, pokud se nemýlím v Benátkách. To jsem se chtěl zeptat, co se dělo, když jste jeli ze Zlína v autobuse, tak tam se muselo stát něco magického, protože pak už byl právě zápas v Benátkách, zase venku, ale tam už bylo vítězství 3-0. Tak Kubo, co jsi tam dělal v tom autobuse, nebo co se stalo?
Já pokud si pamatuju, tak jsem v letargii koukal do Instagramu a scrolloval jeden příspěvek za druhý. takže nic moc, ale tam nám to taky trošku zahrálo do karet, že Benátky úplně ten zápas si nemyslím, že brali jako s nějakou 100% vervou, že se o to úplně chtěli jako porvat. A my jsme toho dokonale využili prostě, no. Byla to jejich volba, oni k tomu zápasu přistoupili prostě jinak než my. My jsme prostě to měli jako jeden z našich cílů dostat se do toho Final Four. Takže jsme věděli, jestli i si myslím, že jsme podvědomě věděli, že jestli je někdy čas jako se odrazit od toho dna a začít, tak to byl přesně ten moment, no. A vyhráli jsme v těch Benátkách a pak jsme to podle mě v nějakou sobotu jsme to potvrdili nějakým domácím zápasem, si myslím. To už Beskydama, podle mě. No, Brno. Já si to pamatuju moc dobře, co se dělo potom. Byl náš nepříjemný rozhovor dole na palubovce před tréninkem, kde jsme si vyříkali nějaké věci, které jsou taky jako ale pamatuju si, co tomu předcházelo a od té doby to byla lehký nasrání kluků z naší strany a kluky to nastartovalo. Abych nerad říkal, že to bylo přesně ono, ale myslím si, že to taky mohl být jeden z těch impulzů, který tomu mohl dopomoct. Nevím, jak na to tváří Kuba, ale já si to pamatuju taky takhle. No, slyšelo se to, ale vždycky tady, jako když ti přijde nějaká kritika, tak se s tím musíš nějak vyrovnat a jsem rád, že my jsme se s tím vyrovnali takhle, no. Že jsme prostě, jak říká Pavel, se lehce nasrali, nějaký impuls to prostě dodalo a začalo se to obracet k dobrýmu, no. Ještě poslední k tomuhle, když takhle na týmu leží deka, co pomůže? Přísnost nebo spíš nějaký jako měkčí přístup nebo kombinace? Ale z mých zkušeností buď to jedna varianta extrémní, anebo druhá. Jako kombinace si myslím ne. Buď to, vždycky mi přišlo, že jako buď to ten tým jako se snažit zdravě nasrat nějakým způsobem, aby se prostě chytil a jel. A nebo druhá možnost je to vzít jako formou volna, prostě si odpočnout. No. Jedno nebo druhý. Myslím si, že většinou to je spíš to, jakým způsobem jsme to vzali i my. Že prostě jsme navýšili trošku tréninky, trošku jsme prostě se zaměřili na to, aby ty tréninky prostě byly odmakaný a aby tou dřinou prostě jsme se dostali zpátky. No. Pro mě je tohle hrozně zajímavá otázka, protože vlastně já jsem to trošku vnímal jinak v době, kdy jsem ještě hrál a vlastně v době pozice, kde jsem teďkon. Jo, vlastně, když jsem hrával, tak jsem moc nechápal tu kritiku, takovou tu, jako kdy to vedení nás jako přišlo stepat. Ale vlastně teďkon, když tam sedím s nima v té pozici a vlastně bavíme se o těch věcech, jak reagovat, tak je to hrozně složitý. A vlastně, jak říká Kuba, jo, ty můžeš vybrat jako buď to A nebo B, ale vlastně ty absolutně nevíš, jak ten tým zareaguje. Můžeš zvolit variantu A, to bude vstřícný přístup, dáš volno, jo, a může to vyjít a pak seš super. A nebo zvolíš variantu B, kdy budeš prostě zlej, uděláš prostě něco, co jim nebude úplně podle gusta a může to vyjít a zase to je super. Jo. Takže tohle je prostě 50/50, co zrovna vybereš. To je jako když jdeš na servis a vymyslíš si blbost, dáš ESO, jsi slavnej a když ho zkazíš, tak jsi ten největší hlupák. Jo, tohle je hrozně tenký let a na to neexistuje prostě nějaký pravidlo, jak postupovat. Já si pamatuju, když byl ten domácí zápas po tom, co jste vyhráli v Benátkách, tuším teda, že to byly Beskydy, tak první set jste prohráli a přišlo mně, že jako jak kdyby ten tým byl trošku jako letargický a pak nastala, když byste se, jak říkáte, jako zdravě nasrali a vlastně od té doby všechny ty i domácí zápasy byly jako hraný s totální vervou, tak co vám to ukázalo od týmu, ta krize a pak vlastně to nastartování té skvělé série? No, ukázalo to, v co jsem doufal, a to, že ten tým jako má jako nějakou mentální odolnost a prostě dokáže si, protože jedna věc je, já jsem viděl xkrát v Ostravě, my jsme tam měli tolik dobrých kluků, jakoby s potenciálem volejbalovým, ale prostě nedokázali to třeba přenést do toho volejbalu a do těch zápasů teda, teď myslím.
a letos to byl právě opak, no, jako doufal jsem, že to, jakmile překonáme tady ty série prostě proher a tohle, že to půjde nahoru, že nás to prostě nezlomí, protože jsou týmy, který se z toho pak jako nemusí vyhrabat do konce sezóny, že? Takže se mi potvrdilo to, v co jsem doufal, a to je teda to, že ten náš tým má nějakou odolnost a má koule na to prostě se za to chytit, když je potřeba a makat a věřit si hlavně, no. To je to nejdůležitější. Pavle, měl jsi někdy pocit před tím měsícem a půl, 2 měsíci, že tahle sezona už je prostě na odpis? Že už to by byla taková jako černá duše, že už podlíhal třeba skepsi, že už se z toho nezvednete? Nebo jsi věřil, že se to prokopne? Tak to si píš. Je to nepříjemný. Jako hráč furt doufáš to, že to bude dobrý. Vidíš tam ty dobrý scénáře. Ale v pozici asi, jaký jsem teď momentálně já společně s vedením, tak musíš počítat se vším. Jo. Takže vlastně už jenom nemyslíš na to, že to bude dobrý, ale už vlastně si říkáš, aha, tak ono to není úplně nejlepší a co budeme dělat a jak budeme postupovat. Už spíš si hledáš nějaký ten náhradní krizový plán, jak postupovat dál, jaký budeš podnikat kroky a tohle a ono ti to do toho trošku vtáhne. Jo. Potom prostě, když tam trávíš ten čas na té hale, permanentně na telefonu komunikuješ jak s Pavlem Horákem, tak s dalšíma, co se to účastní, jak s Demim, nebo s Tomášem Havlátem, tak furt o tom mluvíš a nemluvíš o tom v tom dobrým. Jo? Je taky na tebe stejná deka jako na těch klucích a taky nevíš, co s tím udělat. Jo? Vlastně, jak říkám, neexistuje na to žádný jako protokol, jak postupovat, musíš něco vymyslet a co vymyslet. Jo? Takže ti přesně napadá, jako dáme jim volno, no ale tak to volno, uděláme tohle, nevím, jo, je to spíš já jsem osobně asi spíš jako vždycky spadnu do těch negativnějších věcí a radši jsem potom nadšenej, asi tak. Pojďme teďka udělat trošku jako elektronickou tušku a vzít si ty zápasy, kdy jste porazili týmy z těch předních míst tabulky. Tak to by asi teda mělo být, jestli se shodneme, tak určitě Jihostroj, Lvy, v Liberci vítězství. Tak zkuste ty jednotlivý zápasy nějak jako trošku udělat nějakou analýzu, co si myslíte, že tam rozhodlo, jestli třeba, co byl ten klíčový faktor, jestli třeba došlo i někdy k podcenění soupeře. Já si osobně myslím, že zápas Jihostroje byl podceněný z jejich strany. Myslím si, že jo. Myslím si, že k nám přijeli s takovým tím nějakým, jak to říct, profesorským volejbalem a kluci ukázali, že mají chuť hrát ten volejbal. Já jsem tam prostě viděl jeden tým, který žije společně, asi tak jako, jak si to představuješ, že to chceš vidět. Já nevím, ty jsi tam nebyl, byl na dovolený, že jo. Ale fakt to byla jako fantazie, ty kluci hráli Já jsem jako se díval, ale... Ne, kluci hráli jako jeden a byl to neskutečný volejbal, prostě takovýhle zápasy ještě v domácím našem prostředí si myslím, že jako jsou neskuteční. Kubo? No, myslím si, že jako co to mělo společný, tak že jsme byli prostě dobře takticky připraveni a tím, jak ta naše hra je prostě založená na prostě blok obrana a neunáhlovat se k nějakým šíleným prostě útokům a šíleným highlightům prostě na Instagram, tak jsme prostě drželi jsme tu taktiku a drželi jsme tu naši filozofii toho volejbalu. A tím, jak je to prostě občas si myslím hodně složitý pro ty týmy, prostě složit ten balón na naší stranu někde, tak si myslím, že jsme je dokázali trošku, jak bych to řekl, dostat pod sebe. No, jako dostat pod sebe a pak samozřejmě, když člověk 2x, 3x do toho buší a furt se mu to vrací zpátky, tak prostě pak musí vymýšlet nějaký další údery, prostě riskantnější. A to se, myslím, stalo právě, i Budějky, i vlastně Praha, že tam bylo i na statistikách vidět, že
Proti Budějkám jsme teda dobře blokovali, tam jsme měli snad... Já si nepamatuju, jestli to říkal Demi před zápasem nebo v průběhu zápasu, že nikdo Budějovicům nedal víc než 7 nebo 8 bloků na zápas. My jsme jich měli kolik? 18? No, myslím, že 16, no. 16, něco takového. Takže to určitě to byla jedna z věcí, která jim asi jako nechutnala. A současně... No. Současně v Liberci nám jako šlo fakt všechno. Tam jsme, i když jsme hráli venku, tak jsme tlačili Liberec jako servisem my. A myslím si, že společný pro i Lvy, pro Budějky, že taky nehráli úplně nejlepší volejbal, ať už to bylo, jak říkal Pavel, podceněním nebo něčím, a my jsme toho dokázali využít prostě, no. Ve správný čas na správném místě jsme byli, tak bych to tak řekl taky. A když teď říkáte, že se držíte filozofie hry, tak jako v základu jde teda o co? Jako zajištěná obrana? Počkej, ty chceš, aby jsme tady dávali jakoby naše návody, ale počkej, Ondro, to základ nemůže. To je naši filozofie hry. Jako tohle to na YouTube, kdyby to byla nějaká placená verze, tak můžeme se o tom bavit možná, ale jako přece nechceš, aby jsme nechali všechny nakouknout. Jsi jsem takový čínský agent. Za paywall, ale myslím si, že to je to, co je na nás prostě vidět, no, že hrajeme trpělivý volejbal, prostě založený na dobré obraně, no. Samozřejmě je to volejbal, který bolí prostě fyzicky, samozřejmě, ale který prostě funguje a vyplácí se, no. Já jsem si všiml jednoho prvku, jsem like, jo, tak já to neumím správně technicky nazvat. My tě to naučíme, v pohodě. Já jsem si to všiml zejména v zápase proti Praze, proti Lvům, že ta nahrávka, ta jedna z těch nahrávek jde jako strašně nízko nad sítí, je taková jako hrozně rychlá a rychle se to smečuje. To jsem... Pro blokaře, pro smečaře... No, jakoby nahrávač to dává strašně nízko nad sítí. Prostě je to taková jako rychlá, krátká přihrávka. Tak to nejde to tak jako... To se baví to ti řeknu jasně, to je špatně nahraný prostě, no. Ne, to vidíš, že to je taktika. No. Ne, ona se tak jenom tváří, to vyumíme, to Ne, tak tohle je o tom, jak se ten volejbal vyvíjí prostě, když je třeba ta druhá strana rozhozená, dlouhá výměna, tak prostě v dnešní době jsou čím dál víc ty power ulívky a tady tyhle věci. Už to není jenom prostě bomba na bombu, ale je prostě, obzvlášť já to můžu říct z té pozice toho blokaře, no, protože jakmile je prostě nahrávač, který hraje rychle, tak je prostě extrémně těžký tam být, protože člověk nemůže být všude, člověk si musí vzít, OK, mám 4 útočníky, ale vím podle nějaké taktiky, podle nějakého plánu, vím, že se musím soustředit víc na ty 2, třeba na blokaře a smečaře. Ale v tom teda musíme, ty do toho potřebuji skočit, v tom zase musíme jakoby pochválit Demiho, jo? Protože Demi letos po taktické stránce si myslím, že odvádí neskutečnou práci a má každýho načtenýho i tak, že oni ví to, co si myslí, oni, že nevědí. Jako. Jo, to 100%. Ví víc, než oni sami o sobě. Jako letos fakt Demi musím jako klobouček, protože letos na tom odvádí fakt skvělou práci. Ta velká část té obranné fáze jako jde určitě za Demim a za přípravou, prostě, kterou máme na ty zápasy. No. Ale ta příprava, vy se chystáte třeba i na jednotlivý jako konkrétní hráče, že máte třeba zpracovanou nějakou statistiku, víte nějaký data? Vysloveně máš rozebranýho každýho hráče úplně individuálně. Já vím, že nám skončí zápas v sobotu a pokud hrajeme už až za týden, nebavím se o tom, že hrajeme čtvrtek nebo středa, něco takového, ale pokud hrajeme až další týden v sobotu, tak vím, že už Demi odjíždí s tím, že si bere věci na to, aby se mohl připravovat a myslím si, že jako když dohrajeme v sobotu, tak myslím si, že už v neděli Demi večer sedí u počítače a připravuje se celý týden na to, aby v pátek mohl před zápasem do kluků nahustit aby to měl prostě připravený, načtený a mohl jim prostě klukům dát co nejlepší výsledek a podpořit vlastně je na hřišti tímhle s tím. Vám se teď vlastně v té... Jo, promiň, Kubo, říkej. Já jsem jenom k tomu chtěl dodat, že je paráda, že žijeme v dnešní době,
informačních technologií a že prostě všechny ty zápasy jsou naskautovaný. Každý zápas v extralize je naskautovaný, to znamená popsaný v systému prostě, kde si ti trenéři, statistici, hráči můžou prostě zvolit, co potřebují zrovna vidět a mají k tomu veškerý data, jak s grafem, tak to máš s videem. To znamená, že je obrovská výhoda prostě, nevím, jak to dělali teda před 30 rokama. Před 30 rokama to kreslili tuškou na tabulku, to ti řeknu rovně. No. Některý týmy to dělají do dneska, podle mě. To ti někdy ukážeme, to pro tebe bude jako zajímavý, co to by mohlo být. Ale vlastně tady z nějakých analytických věcí, jako máme, je to fakt neskutečně zajímavý program pro laika, který se v tom nevyzná. Vlastně tam vzadu při každém zápase ti sedí statistik, který kóduje tu hru. Pro každou herní činnost jsou speciální kódy a ten prostě sedí celý zápas, jenom ťuká do počítače. A je to fakt jako neskutečný, co musí stíhat, ale nám to jako potom strašně ulehčuje tu věc, protože Demi si jednou klikne, co potřebuje, nebo pro kluky, co zrovna potřebuje, a ono mu to fakt vyhodí úplně do detailu tu věc, co potřebuje. Je to fakt jako na to, jaký jsme sport, tak jako třeba v hokeji, ve fotbale bych tohle jako asi jako like předpokládal, ale v tom volejbale bych to třeba vůbec nečekal. Jenom teda doplním, to není jako devíza, jako odolky, jako nás, to mají samozřejmě všichni v televizi. Jo, je to moje celosvětová věc, kterou používají, bych řekl, asi všechny kluby, nějaký profesionální na světě. Tam pak záleží na tom, který člověk sedí za tím počítačem a jak funguje ta jeho analytická mysl a kolik těch věcí on z toho dokáže vyčíst. No. Takže to není jak v okresním přeboru, když tam Vetchy našel ten trenérův zápisníček, kde vlastně nic nebylo. A taky má. Má tam obrázky, má. Jo. Občas jsem viděl, co tam je a je tam trošku víc, než měl Pepík Hnátek, no. Má to i vybarvený. Má to i barevný, dokonce. Ještě tam kromě té vítězné šňůry, tak tam teda byl i ten jeden nepovedený zápas ve Slezsku. Tak berete to jako, což bylo na začátku roku, jestli se nepletu, to bylo teďka, že na začátku ledna. Tak berete to jako takovou výchovnou jako facku, že bacha, sice máme dobrou domácí šňůru, ale je potřeba prostě být bdělý. Určitě. Protože to vlastně byly 3 body, které teď chybějí na to Kladno, že jo? Ne, tohle přesně, teď nám to chybí na Kladno, ale je to, kdyby se podíval na formu, jakou máme domácí formu a venkovní formu, tak vlastně máme skoro všechny body z domácího prostředí. Většina těch týmů nezbírá, až na ty topový, nezbírá moc jako body zvenku, většinou si všichni jako snaží ubránit to svoje domácí prostředí, ale samozřejmě, co by nás posunulo vejš, tak samozřejmě kvalitnější zápasy venku, prostě tam se nám zatím nedaří, ale myslím si, že už jsme se o tom taky bavili, že jako to bylo dobře vlastně ve výsledku, že jsme v úvozovkách dostali počuní, jo, protože jsme měli za sebou skvělý měsíc, kdy jsme prostě, jak už jsme zmínili, jeho stroj, Liberec, tak to prostě bylo hrozně super, protože nás to zase trošku upozornilo, hele bacha, jako jdeme nahoru, ale musíme si furt dávat pozor. Aby jako, taky jako nemůžeme usnout na Vavřínech, protože furt se máme co učit. No teď doma další 2 zápasy, tak Kladno a Karlovarsko. Tak to je asi sakra těžký 2 zápas, co? Napoví to o tom, jak budete vstupovat do té poslední fáze základní části. Mm-hmm. No je to tak, jsou to vlastně další 2 týmy z té top 4, které bychom chtěli prostě dechat na záda. Takže uvidíme zase, bude to zase další souboj s dalšíma týmama, kdy budeme chtít ukázat, že prostě ten náš volejbal je nejenom dobrý, ale i stabilní hlavně. To znamená, že budeme schopni ty zápasy hrát. A k tomu samozřejmě budeme potřebovat porážet ty týmy okolo nás nebo pod náma, samozřejmě i u nich. Protože je samozřejmě hezký vyhrávat doma, ale prostě je potřeba i zvládnout některé ty venkovní zápasy, obzvlášť s týmama, který jsou jakoby na spodku té tabulky samozřejmě. No. Vím, že teď jenom budeme hrát v Beskydech, podle mě. Budeme hrát v Beskydech, jedeme do Brna,
který Brno se taky na nás tlačí ze spoda. Já jsem se na to zrovna včera díval, na tu tabulku, a my ztrácíme, pokud se nemýlím, 3 body na Kladno, se kterým hrajeme doma, takže myslím si, že ten vzájemný zápas bude extrémně důležitý. Myslím, že ten bude extrémně důležitý. Ze spod nám dýchá na paty Liberec, který díky bohu jsme u nich porazili, ale zase hrajeme s nima u nás, takže extrémně důležitý zápas. Já si myslím, že teď už nemáme vůbec ani jeden zápas, který bychom mohli podcenit, protože můžeme jít vejš, ale zároveň můžeme jít níž. Takže teď musíme do všeho jít naplno. Jo. Pokud podceníme sebe slabší utkání, tak už se nemůžeme dovolit, protože jsme ty ztráty měli na začátku, když jsme prohráli v Ústí. Ztratili jsme doma bod s Ostravou, pokud se nemýlím. Jo, a tyhle body, to jsou vždycky takový ty, jako si řekneš na začátku OK, ale vlastně v té koncovce před tou playoff může rozhodovat jeden bod a budeš si říkat, to je ten bod doma s Ostravou, nebo to jsou ty 3 body, kdy jsme byli zranění v tom Ústí, jo, a takovéhle věci. Takže myslím si, že my už jsme si jako vybrali v úvozovkách ty věci, teď musíme zabrat a nepodcenit jediný zápas. No, ono je to vždycky pak, to je takový už, co by kdyby, no. Jako obzvlášť, když je to za náma, tak to nemá stejně cenu řešit, ale... Ne, tak já jsem to nemyslel, jo, no, jsem tím chtěl říct, že... Ale přesně jak říká Pavel, tak vlastně v případě jako toho, že nebudeme podceňovat ty zápasy a budeme prostě zvládat ty zápasy s týmama pod náma, tak je jedna věc, že se udržíme okolo toho 5. místa, ale pokud chceme jít ještě nahoru, tak samozřejmě musíme i zvládnout nějaký body z těch zápasů, ideálně porazit ty týmy nad náma samozřejmě, no, což je vlastně to Kladno s těma Varama ještě. Já extrémně věřím tomu, že pokud budeme podávat ty výkony, které jsme teď vydávali a ukázali jsme, že ten volejbal umíme hrát, že ten tým umí neskutečně jako držet spolu pohromadě, umí tlačit i těžký soupeře, tak pokud ten domácí tlak udržíme a trošku si ho půjčíme na venkovní zápasy, tak si myslím, že tady řešit, s kým budeme hrát, nebude mít úplně jako smysl. Teď si myslím, že důležitý to je, budeme hrát my a pak věřím tomu, že pro nás nebude nic jako extrémně velký problém. Ale záleží prostě jenom na našem výkonu. To, jestli přijedou ty nebo ty, to musí být úplně jedno. Musí být, my vždycky musíme si dávat pozor na náš výkon. A pak je to spolu. Takže cíl top 6, abyste šli rovnou do playoff a nemuseli hrát před kolo? Máme už od začátku, nemáme nějaký oficiální cíle. Máme cíle, který si stanovil trenér. Já úplně nevím, jestli je chceme jakoby prozrazovat, jaký jsou. Nevím, jak on to má jako postavený, ale můžu říct, že jeden z těch cílů jsme si splnili, jelikož už je splněný, tak ho můžeme říct. Byl to postup do Final Four Českého poháru, který jsme si řekli, že bychom si chtěli zopakovat. A to jsme si teď odfajfkovali a zbylí 2 máme před sebou cíle, ale říkám, nemyslím si, že bych to chtěl pouštět ven, myslím si, že chci, aby to zůstalo v kabině a po sezóně si můžeme říct, jestli jsme splnili nebo nesplnili. Takže mistrovský titul, jo? Ne, ale i kdybychom věděli, že na ten mistrovský titul můžeme jít, tak to je věc, která se v životě neříká. To se ti vždycky vymstí, vždycky. A vždycky to všichni použijou proti tobě. Zároveň kdo nechce vyhrát titul, tak by ten sport ani neměl dělat, takže to je takový jako samozřejmě, vždycky se jde na to nejvyšší, no, ale samozřejmě za nás momentálně prostě co nejlepší pozice do toho playoff, no. Co nejlepší výchozí pozice a pak playoff je nová soutěž, takže co bude v playoff, o tom bych se nebavil, co bude do té doby, můžeme zkusit, ale teď máme před sebou pár důležitých zápasů do konce sezóny. Kolik jich zbývá vůbec? Já si to nepamatuju. 6? Víš? 16 zápasů máme odehraných, nebo? Můžu se podívat, jestli chcete. To je docela zajímavý. Myslím, že tam je 6 zápasů, no, že zbývá. Jestli je 16, tak 8. 24 zápasů, že jo, je celkem. Takže bych typoval, že 8 ještě. Hele, máme odehraných 16 zápasů, no, takže 8, no.
Co Final Four, jaký tam, jak to vidíte, tam je Karlovarsko vylosovaný. Ve Final Four si dáte 2 zápasy s Karlovarskem. No, to bude hnedka těsně po sobě, podle mě. Podle mě hrajeme doma s Karlovarskem a v Budějovicích s Karlovarskem. Je to možný, no. Je to možný. Tak to už je taková skoro, to už je skoro playoff, takhle. 2krát brzo po sobě. Tak vlastně oni, no. No, bude to, samozřejmě bude záležet, jako my se na to hrozně těšíme, myslím si, že jako loni to byl super zážitek, i když jsme prostě s tou Prahou prohráli, ale hrát prostě ještě v Budějkách prostě, meka volejbalu prostě českýho historická a všechno zorganizovaný prostě perfektně, na krásným hotelu člověk bydlí, zatrénuje si tam a je před televizníma obrazovkama. Prostě nádhera. Je to hezký event, ale myslím si, že tam je to vyrovnaný, že jo. Ani my, ani Vary nebudeme hrát v domácím prostředí, vlastně v prostředí, ve kterém budeme mít oba stejně jeden trénink a může se stát cokoliv. Je to kulatý, je to sport. Je to tak. No, ještě jedna věc. Zdá se mi to, nebo mně přijde, že v Hledišti doma je tuhle sezónou víc lidí, než třeba loni. Přemýšlím, že ta atmosféra je neskutečná. Ona teda vždycky perfektní, ale přemýšlím, že letos chodí nějak víc lidí. No, myslím si, že určitě ty 2 zápasy, ty Budějky Praha, tak jak ještě, že jo, táhnou ty jména a ty týmy, tak si myslím, že na ty 2 zápasy bylo hodně lidí, no. Já si myslím, že jako samozřejmě na ně bylo hodně lidí, ale myslím si, že si držíme nějakou jako takovou furt jako stálou hladinku, že jako samozřejmě v té topových je o trošičku víc, ale že myslím si, že i jako na všechny zápasy jsme letos měli jako slušnou návštěvnost, kterou by nám jako mohlo několik týmů v extralize závidět. A jo, myslím si, že jako přesně jak říkáš, že oproti loňské sezóně jich je víc. Myslím si, že to je asi i tím, že letos předvádíme jako hezký volejbal. Samozřejmě v tom domácím prostředí občas tam jsou taky výkyvy, ale jakoby oproti loňsku samozřejmě já si myslím si, že to je atraktivnější a to samozřejmě ty lidi táhne. Ale to jsou spojený nádoby. Prostě čím líp a atraktivněji my hrajeme, tím víc chodí lidí a čím víc chodí lidí, tím my hrajeme líp. Takže to je jedno s druhým, no. Je dobrý, když je to začarovaný z tohohle konce. Je to tak, to je ten dobrý začarovaný kruh. Je to tak. A ještě jsem se chtěl zeptat, jako co to tam taháš za toho klukana, nebo ty vždycky, když se mění strany, tak jaký to má význam? Nebo jaký nový maskot? Nebo... To je náš maskot, no. To dovez někdo z bubeníků, ne? Jarda Klečka? No, to dovezl Slávek Klečka, jeden z našich největších huligánů tam nahoře. A to je obrovský srdcař, jeden z těch, co tam tráví každý zápas za bubnem a jezdí i s náma na každý zápas. Klukům připravuje misku s ovocem a teďkon musel odjet na 2 týdny pryč, byl 2 zápasy mimo a já jsem přijel na zápas s Prahou a první, co se kluci zeptali, kde je ovoce. Takže Slávek nám tady dovolil, krom ovoce nám ještě dovolil klokana s drezem a stal se z něho takový maskot od té doby. Podle mě to taky nějak bylo v tu dobu, nějak začátek prosince, od té doby, co se začalo jako dařit, tak od té doby tam je s náma. No nějak tak, no tak to bude možná ta magická formule. Jsme si vychovali klokana, jednoho máme teda na hřišti, že jo, Lukas Mise, Australana, ono se to k tomu hodí a máme tu takového maskota prostě, no teď. A je to teda obrovský tahák jako pro děti. Já vždycky vidím, když skončí zápas, samozřejmě, že na Vadolce po každém ukončení zápasu se vždycky z těch tribun navalí dolů a to je obrovský, ale vidím, jak kluci tam uklízeli, já tam vidím, a jak tam ty děti běhají s tím klokanem a přetavují se o něj. Neskutečný. Tak možná se dohodněte nějak s Bohemkou na příští sezonu, ať vám někoho půjčí na tribuny. To by šlo nějaká spolupráce s Bohemkou. Co vlastně hrajou? První ligu? Ale bacha na to, protože... To nevím, jestli půjčej. Krom toho, že Slávek, to k tomu navazuje, jo? Krom toho, že Slávek je
srdcař odolák, tak je to taky jako dlouholetý srdcař Bohemky, takže ten, až tohle s tou slyší, tak si tě najde a dostaneš za ušima. A myslím, že Kuba bude bez ovoce. A vlastně ve spojitosti s Bohemkou dostal Slávek toho Klokana nějakým stylem. Tak to je ono. Tak teď už to dává smysl. Tak už si asi poslední věc, jasně volejbal, ale budou tady zimní olympijské hry, budete to sledovat, týká se vás to nějak, že byste to třeba i nějak v kabině prožívali, máte tam ten přeshraniční faktor, tak se budete s klukama nějak hecovat, nebo je to věc, co jde mimo vás, nebo mimo kabinu? No, myslím si, že budeme určitě, jako s těma zimníma, tak hlavně jere z Finska, že jo, takže kdykoliv nějaký hokej, tak se hecujem s Fiňákama. Ale tím, že to jsou ta olympiáda, tak i víc těch cizinců, jako třeba Francouzi, že jo, s těma si o hokeji moc nepokecáme, ale jestli to ale bude... Ale lyžování by nás mohli vyučovat, no. No právě, jestli to bude lyžování, biatlon, tak si myslím, že se určitě se budeme špičkovat trošku. No, ale bacha k tomu hokeji, jo. Já jsem nedávno musel navštívit Jereho ubikaci a Jere tam hrál NHL na PlayStationu a v bráně měl Dominika Haška, jo, takže on taky má trošku blízko. Jere má nějak starší počítač? Nějakou starší NHL? Ne, měl právě úplně nejnovější a tvořil si svůj tým a normálně měl v bráně Dominátora, takže... Tam máš ty legendární týmy a legendární hráč. No. Takže myslím si, že on jako když budeme hrát proti Finsku, tak bude trošku jako fandit, no. No uvidíme. Hele, kluci, tak já myslím, že jsme to projeli všichni. Dík moc. Myslím, že tohle je takový jako ideální formát, tak si trošku podívat do zákulisí kabiny. A tak jste moc hodný, že jste si udělali čas a já myslím, že ke konci základní části, že bychom to před playoff mohli zopakovat. Co si myslíte? Jasný. Pokud to bude ve stejně pozitivním rytmu, i výsledkovým od nás, i konverzačním. No. Tak, kapitán... Už začíná něco jako hrozně filozofického, dobře, že jsem odpojil. No já bych to dělal naopak a teď můžeme řezat prostě. Jsem v tom nevinně, nějaký technický šotek. Určitě samozřejmě rádi po základní části, anebo kdo ví, třeba se nám povede nějaká fajn věc na Final Four, která by byla super, ale říkám, bude záležet náš výkon a můžeme si třeba sednout ještě potom předtím. Teda po Final Four před koncem Extraligy a určitě něco vymyslíme. Super, tak já vám držím palce, tímhle zdravím i Kubu, který... Zítra mu to vyřídím. Zítra mu to vyřeď. My děkujeme za pozornost a brzo se zase ohlásíme. Mějte se, čau. Ahoj.